Ahoj lidi, já jsem Petr Sofogame a dneska se podíváme na věc, na kterou jste se mě ptali spoustakrát. Tohle to je lampička, kterou se na vás rozsvítím, vy tam mě lépe vidíte, protože dneska budu chtít udržet vaši pozornost co možná nejdéle, protože máme tady novou věc, SFO account, žádný klikání, nic, ale doopravdy info, jak se dá SFO account vůbec, aby fungoval nějakým způsobem, jak funguje, jak ho dát do SFO tools a výhody a nevýhody toho mít SFO account v jednom videu. V první řadě, první věc, jak si můžete všimnout, když tady klepnu na účet, nemám tady žádnou ikonku, takže vás to nebude otravovat pokaždý, když otevřete účet, který nemáte nalinkovaný a kliknete tady špatně na avatar, tak vám to tady nebude psát ty hlouposti, jo? Každopádně, SFO account teda, já se s dovolením odhlásím, SFO account je takový jako nový způsob přihlašování postav s tím, že by to mělo udělat to, že vy se nezaložíte dvě postavy na jednom serveru a celkově by to mělo zamezit tomu půjčování těch postav. Protože v momentu, co vy někomu půjčíte jednu postavu, tak když já tady klepnu vpravo nahoře, tady se přihlašujete, že jo, tak tady dám hospodo pivo a teďka tady dám moje heslo a prostě jako dobře, můžu se to tady, já si to tady dám, že tady nechci zůstat přihlášený, dobře, přihlásím se, tak vy tady nemůžete přidávat postavy nikam jinam, než do toho SFO účtu a musel byste se znova jakože odhlásit, když tak řeknu, a pak znova přihlásit, což pro nový hráče jakože bude spíš takový, jakože jim to ani nedojde a oni budou rádi, že budou dostávat 15 houbiček zdarma, dají si tady spoustu účtu, pak to nějakému kamarádovi půjčí na to a tím to pokliká, když tam nebudou, což je mimochodem podle pravidel, protože v moment, co nějaký člověk dostane postavu na světě, na kterým nehraje, prostě dostane postavu na světě, na kterým nehraje, paráda, může ji vyklikat v moment, co tam neklikají dva lidi, ale jeden prostě vyloženě je třeba, když já pojedu na tábor a někdo bude mít moji postavu, teďka by mi klikal v uvozovkách, jo, to tady někde čtu, to neříkám jakože z vlastní hlavy, tak by nikdo neměl být potrestaný, neměl by dostat postava ban nic, protože jsem tu postavu půjčil na více než na 24 hodin a potřeboval jsem, aby se o ní někdo postaral. Ale v minulosti se to dostal Demonko ban, takže jako očividně asi jsou úplně dementní, jako Shakes and Fidget vývojáři Playa. A v dnešní době to bohužel jako zamezili tomu tímhletím, no. Ale jakože dá se to pochopit, ne, my se to udělá víc dobrá než zlá, každopádně. Teďka pokud chcete prémiových 15 houbiček navíc, nebo prémiových, jako prostě 25 houbiček navíc, tak musíte mít SFO account a jinakší způsob neexistuje. Mám tady postavu s vykřičníkem, hele podívejte se, tady mi to dá 15 houbiček za to, že se tam napojím, už to není ověření e-mailu a už to je tady ten SFO account. Další veliká nevýhoda je ta, že v tento moment vy se jste schopni dostat do hry a na postavu už jenom tím, že máte něčí heslo. Takže gratuluju, stačí vědět, já prostě jsem streamer, já jsem youtuber, já nemůžu schovat tady to. Takže stejně tak i pro ostatní streamery, potažmo youtubery. Dejte si hodně těžké heslo, protože je tady dále pryč dvojfázové ověřování, de facto, nebo dále pryč těžší ověřování toho, jestli účet je váš a dále tady jednodušší, je to jakože novinka, jako dobře. Jo, už jsem se o tom bavil a ještě s Gilmákem, to není ten Gilmák, který ho znáte, když tak to s ním není spojovaný, každopádně on mi říkal, že to taky moc nechápe, že de facto teďka se vám na účet dostanou lidi mnohem jednodušeji, co ještě jsou tam všechny účty pod jedním heslem. Ne, vy si nemůžete dát jinačí heslo na nějaký účet, jako na rozdíl od ostatních, to se prostě všechno měníte v SFO accountu. Takže dobře, jsou tam tady ty nevýhody. Máte 15 houbiček navíc, jakože dobře, pro free-to-play hráče to asi něco udělá, jo. Ach jo. Ale nevadí, ale v moment, co se odhlásíte, tak si budete moct tady dál vytvářet ty postavy na libovolném světě a de facto je ještě další veliký problém, že v moment, co vy máte nějakou postavu na tady tom SFO accountu, tak vy nemáte na těch postavách, nemusíte tam mít stejný e-mail jako na těch ostatních postavách prostě. Takže když tady dáte smazat ze serveru nějakou postavu, kterou já tam ani vůbec nemám, dám tady e-mail, který já mám na těch ostatních postavách, tak já jsem si tady chtěl smazat jednu postavu, ke který jsem se nepřihlašoval, jenom jsem se napojil na SFO account. Z ničeho nic byla linkla prostě k nějakému e-mailu, který prostě jsem na to nemohl použít. Já jsem ten e-mail na to prostě nepoužil, nebo přemýšlím, jakože ne, fakt nemohl. A ještě tam k tomu e-mailu byly z ničeho nic jako linklý dvě postavy, jo. Level 1 postava a level 270 postava moje z EU2. Tak si říkám, co do prdela?
A navíc ty level 1 postavy se dají mazat stejně těžko jako ty ostatní postavy, protože dobře, vy tady v momentu, co tady napíšete, dáte tady smazat postavu, e-mail, heslo, tak se vás to zeptá ještě delete character forever a vy to tam musíte napsat, aby se to vůbec dalo nějakým způsobem odstranit, jo? Tady stačí jenom delete character forever, jakože dobře, ale kámo. Ach jo, i level 1 postava, se mi děláš srandu. Mohli by to dát, že třeba až od levelu 10 to je, nebo něco takovýho, jo. Protože takhle mi to přijde, jakože já si tady udělám jednu scoutskou jako postavu a pak jsem si měl spoustu trablí, protože já jsem nevěděl ještě ani e-mail, který byl jinakší, jak na tady ten účet, že jo, SF účet. A celkově to bylo prostě vymyšlený absolutně špatně, no, jako vůbec se mi to nelíbí a tyhle ty postavy si zkusím nedat na SF účet co nejdýl, ale asi to jinak ani nepůjde. Protože prostě jako... Ach jo, chtějí to dát všechno přes ten SFO account, protože EU4, tak to musí hrát každý jeden hráč přes SFO account. Vidíte, každý z 50 lidí, který tady má, má SFO account, každý ze 40 tisíc lidí, který si tady založil nějaký účet, to mají přes SFO account, úplně každý. Takže nikdo tady nemá de facto jistotu toho, že jejich postava bude v pohodě, jako všichni to mají jakože hodně rizikový. A další věc, teďka se pojďme povědět, jak se to teda dává do SFO Tools. Takže SFO Tools, klasika. Jasně, můžete buď tady doleva nahoru do statistik, anebo tady do Dungeon Simulatoru. Otevřete si tady Poll Saved Players. Teďka se podívejte tady vlevo dole, tady tlačítko bacha na to. Tady vlevo dole tlačítko Endpoint, to je nejjednodušší věc, jak si sem přidat postavu. Klepnete tady, jestli tady chcete svoji postavu, přátelé, nevím, guildu, všechno. No to 50 lidí z Hall of Fame, OK. Dáte tady jenom název toho účtu. To úplně bohatě stačí, to je všechno, jo. A toho SF účtu, jak vidíte tady, de facto hospodo pivo. A je to propojený, což je skvělý. Tady dáte to vaše teda heslo, jo. A tady teda vyberete, jo, jo, to už jsem říkal. A discard capture, no nevím, dobrý. Každopádně klopnu tady na continue a jak vidíte, mě se načtou všechny ty postavy, které tady jsou. A já si můžu vybrat, kterou z nich chci, což je skvělé, protože to je takové usnadnění a všechny postavy jsou na jednom místě a strašně jednoduše se dostanete do SF Tools, ale rozhodně ne za cenu toho, že ten můj account bude prostě přístupný absolutně pro každýho libovolně, kdo bude chtít, jako protože to tam je... Prostě teďka se na účet dostanou lidi strašně jednoduše, když to tak řeknu, jo. No, a jak vidíte, rychle to tady mám načtený, tady jenom klepnu, ať se mi tady aktualizují staty, můžete to tady normálně libovolně upravovat, jak víte, blablabla, runy, fire, nevím, jo, věci, znáte to. Tady vpravo nahoře můžu klopnout na all a mám tady ty aktuální podzemka, takže jo, aktualizuje se to takhle, což je fajn. A každopádně je fajn mít to na jednom místě, ale rozhodně ne za cenu toho, že vaše všechny postavy budou mít stejný heslo. A tak. A další věc, v nastavení, když se podíváte, klopnete tam na SFO account, tak tam je vidět váš e-mail, anebo také, jako... Heslo tam asi taky je vidět, ale to je, že celý zahvězdičkovaný a jako není to úplně nejideálnější, jako není to tam ani vidět celý, ale prostě... Kamo, proč? Ach jo, když by alespoň se tam dalo klepnout, jakože jo, já jsem streamer, nechci tam, aby tam bylo vidět nakolik, nevím, písmenek já mám svůj e-mail a své heslo, bylo by to skvělé, jo. Ale hold není. Takže každopádně, pokud chcete vidět, tak jsem využil třeba již zmíněné SF Tools k tomu, abych porazil Gorgonu, na kterou jsem měl 0,10% šanci a pak jsem se to zvýšil na 1% a jak jsem to udělal, tak se mrkněte sem, nebo sem, nevím, kde to bude, na jedné straně. Pokud chcete vidět včerejší video o čtvrtém, nikdy jsem pušoval podsvětí a absolutně jsem nejvíc to tam vylepšoval všechno a skipoval za spoustu houbiček, klikněte, a nebo odběr, tak klikněte. Díky moc lidi za podporu a čus.